No, s výsledkem jsme samozřejmě spokojení, s předvedenou hrou ne. Myslím si, že v polovině prvního poločasu, kdy jsme měli opravdu navrch od začátku zápasu zhruba těch prvních 20 minut a neproměnili jsme několik vyložených šancí, tak jsme těm Běloruskám dali šanci se vrátit do zápasu. Myslím, že mohlo by to možná vypadat jinak. Pak v druhé půli to bylo hodně vyrovnané a je vidět, že ten běloruský tým mně osobně potvrdil to, co jsem o nich věděl z předchozích kvalifikace na mistrovství Evropy, že ten tým je kvalitní a že je schopen uhrát výborné výsledky s každým soupeřem a s mnohem lepšíma soupeřima, než jsme my. Takhle to nebereme, jo, očekávalo se to, jsou to soupeřky, které musíme porážet, samozřejmě trošičku nám to možná nějak mentálně pomohlo, že se nám to podařilo. Já doufám, že ty další dva zápasy budou výsledkově stejný a herně lepší. Hlavně si myslím, že je potřeba zlepšit v obranou fázi hry. Iveta Luzma se vrátila po zranění, řekněme, po půlročním zranění, takže určitě to tomu týmu pomohlo, viděli jste to sám na hřišti. Ještě není úplně v ideální osobní formě, ale určitě to tomu týmu, určitě po takové mentální stránce, kdy si ten tým víc věřil, určitě mu to pomohlo. Během toho turnaje vyzkoušíme všechny hráčky, více kombinací, více herních situací, možná jinou obranu, jiný herní situace v útoku. Dneska jsme zkoušeli nebo hráli určitým stylem hry, zítra budeme možná hrát trošičku jinak s jinýma hráčkama. Potřebujeme zjistit, jestli je, které hráčky a jak dalece jsou připraveny proti Holandsku v červnu hrát. Dnes se podíváme celý tým se podívá na první poločas druhého zápasu a potom regenerace, zítra ráno krátce zhodnocení zápasu, trénink, příprava na druhý zápas z videa, který si připravíme z tohoto utkání. Takže víc odpočinku pro hráčky a víc práce pro realizační tým.